Již třetí ročník akce zaměřené na podporu technického vzdělávání TechDays se uskuteční ve dnech od 3. do 5. října na výstavišti zahradaček v Litoměřicích. Cílem veletrhu středních škol a středních odborných učilišť z regionu je vzbudit u dětí vycházejících ze základních škol zájem o řemeslo a techniku. Událost pořádá město Litoměřice ve spolupráci s okresní hospodářskou komorou a hospodářskou a sociální radou Litoměřicka. TechDays bude ojedinělá přehlídka škol z Litoměřicka nabízí technické obory a regionální firm, které pocitují nedostatek kvalifikovaných technicky vzdělaných lidí. Předvede se i Technický klub mládeže při Domě dětí a mládeže Rozmarín, který nabízí zájmovou činnost hned v několika sekcích. Nebudou chybět ani praktické ukázky učebních oborů či středoškolské odborné činnosti. Každoročně tuto akci navštíví přes tisíc žáků z 8. a 9. ročníků základních škol z regionu bývalého litoměřického okresu. Ve spolupráci s Úřadem práce je žák prezentována i aktuální situace na trhu práce. V rámci akce je pořádán seminář pro výchovné poradce působící na základních školách v regionu Litoměřicka. Letos se veletrh rozšíří také o prezentaci vysokých škol technického zaměření a navštívit by ho měli i gymnazisté z Litoměřic, Lovosic a Roudnice nad Labem. Pro něž by mohl být přínosný jak při jejich rozhodování o skladbě volitelných předmětů při dalším studiu, tak i v jejich dalším směřování při výběru studia vysoké školy. Z těch se před představí například Vysoká škola chemiskotechnologická v Praze, Univerzita Jana Evangelisty Purkyně v Ústí nad Labem, České vysoké učení technické v Praze nebo přírodovědecká fakulta Univerzity Karlovy.